Proč je pro pacienty v některých regionech těžké najít zubaře, za kterým by nemuseli daleko dojíždět a u kterého by za běžné zákroky nemuseli doplácet? Kdo a jak by měl tuhle situaci řešit? Jak dostupná je stomatologická péče pro děti? A jak práci zubařů v příštích letech změní moderní technologie? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je znovu zvolený prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Krásný den, děkuji za pozvání a za kafe. Není zač. V sobotu vás delegáti sněmu z tomatologické komory už po třetí v řadě mm. zvolili prezidentem komory. I na sněmu se vedly debaty o tom, jestli je nebo není v Česku dost zubařů. Vy opakujete, že zubařů je dost, řekl jste to mm. ostatně i v neděli v našich mm. hlavních zprávách. Proč je v tom případě pro mnohé lidi problém sehnat zubaře v rozumné blízkosti svého bydliště třeba v nejbližším okresním městě? To není problém. Jako sehnat ho tam najít není problém. Problém jsou ceny. Jo, a já se lidem nedivím, že šopují. My vlastně nemáme zákony, ty jsme chtěli upravit, ale bohužel ministerstvo to odmítlo, aby bylo možné jako dělat nějaký předběžný konzultace a aby třeba zase jsme se mohli s pacientem rozejít, že mi když nějaký pacient nám zavolá a my řekneme, že máme kapacitu, tak ho máme jakoby navždy, i když ten pacient třeba nechce být u nás léčený, protože se mu u nás nelíbí, nebo má ty, má ty máme ceny třeba, které mu nevyhovují, dokud ho jiný lékař nevezme. To je ten důvod, proč ty lidi jako obíhají. Já jsem dneska sloužil a měl jsem je zajímavý. já mám čtyři z pěti pacientů z Moravskoslezského kraje, že mi zubařů hodně, všichni to tam jako velmi dobře nacenějí, ale jsou dražší než Praha, takže těm lidem spousta z nich se vyplatí jet se jako pendolínem na otočku zpátky a to je ten princip, že lidi hledají cenu nebo hledají někoho, kdo je mi sympatický a co by mělo fungovat je zdravotní pojišťovny, to znamená, že já někam zavolám, oni řeknou, ale my vidíme, že máte zubní lékaře a vymýšlíte si nebo ho nemáte, my si vás zapíšeme, my se vás vozvem a už jsou pojišťovny Oni jsou z Moravskoslezského kraje ty malí, který třeba dokážou prodat i pacienty, který celý okres ví, že ten pacient je složitý člověk, že lidé jsou složití, jsou nemocní a tak dále. A oni se dokážou domluvit s našimi kolegama, třeba v okrese Karviná, že oni si je vezmou, ale samozřejmě zaplatí ta pojišťovna víc a hold nepošle tolik na nějakou porodnici, kde se nerodí. No. Tak jak vy to popisujete, tak to je úplná idyla. Ne, to je, to je na, dru management. na druhé straně o tom, že v některých regionech chybí zubaři, mluví představitele zdravotních pojišťoven v našem vysílání o tom pravidelně mluví krajiští politici. Před týdnem třeba náměstek středu České hitmanky pro zdravotnictví. Na Facebooku jsou skupiny, hmm. předpokládám, že jste je také viděl, kde si lidé sdílejí zkušenosti, jak těžké je najít zubaře hmm. v některých oblastech. To si všichni tihle lidé vymýšlejí? Ne, ne, ne nevymýšlejí, ale jedna věc je, že já každý den, kdy léčím, tak beru několik lidí, kteří roky nemají zubního lékaře. půlka jich nepřijde vůbec, protože jsou to lidi, kteří se bojí a ráno, když zjistí, že, to přišlo, tak nepřijdou. A další část přijde a mačká v ruce se znamy, jakoby vyšetření za poslední tři měsíce a řeknou třeba, tady mi nabídli výplň za 15 korun. Předtím pan doktor tam dělal nějaký amalgám, třeba vypad a byl zadarmo a tohle za 15. A říkám, tedy Řekl, tak děkuji, já se tam budu vrátit. Jo? Čili, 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 my potřebujeme, aby byli, my jsme chtěli připravovali jsme ministerstvo, aby jako v Rakousku, máme rakouský systém, byly tzv. doporučené ceny, aby ty lidi vůbec věděli, jestli ten lékař je třeba, jestli ta cena není moc vysoká, nebo jaká je. Ty pojišťovny by si je měly evidovat, když skutečně nemají toho, toho um, lékaře pro ně. Ta doba je asi rok, když to není akutní, když je to akutní, vážení posluchači, jako prostě děte k nejbližšímu zubnímu lékaři, máte nárok, děte primárně k tomu svému, ale když ho nemáte, tak vás musí vzít i nesmluvní a zaplatí to pojišťovna, takže ten náš systém je komfortní. Ale samozřejmě je to management a v 11 milionech lidí a ta pojišťovna musí začít být pro pacienty, to není úřad proti doktorům. Asi to je celé. ty pojišťovny, protože nemáme jenom jednu, ale ano, no, správně. možná pojďme k číslu. Kolik obyvatel Česka v současné době nemá registraci u úzubaře, který by měl smlouvu s nějakou zdravotní pojišťovnou? Uh, no, my máme tu věc, že ta situace je nejdramatičtější na Praze 1 a Praze 6, pak je, pak je strašlivá na Praze 2, tak to jsou ty vyloučené regiony. Kde ta... Což se dostávám k detailu. Mě zajímá, že ne, těch 11 ne, milionů ne, nej, nej, obyvatel důležitý. Česka, jak velká část no, nemá takové no, zbaře. tu, tu vlastně registraci na pojišťovnu nemá, nemá uh, 17% pacientů, což, je, což jsou a ty nejstrašlivější regiony Praha 1, Praha 2, Praha 6, že tam chodí za keš a chtějí chodit. Uh, Par, pardon, jste si jistý 17%, protože zdravotnický deník v srpnu hmm. s odkazem právě na data České stomatologické komory zveřejnil grafy a čísla hmm. a podle těch to vypadalo, že smlouvu, respektive smluvního no. zubaře zdravotních pojišťoven má 77% obyvatel, to by bylo 23%. Já, já to Já to vysvětlím. E, 83% občanů České republiky, to je důležitá zpráva. 77% je to včetně e, Ukrajinců, kteří někdy prošli nějakými pointy a ve velké části už nejsou v České republice. Čili, čili, nám to jako kleslo o 6% a jsou to všechno Ukrajinci. Každopádně ale bavíme se o tom, že kolem dvou milionů obyvatel Česka nemá registraci u lékaře. No protože chodí jako ve velké části za cash. My to, co chceme, aby konečně český stát, teď, teď musíme rozdělit, lidi, kteří e, mají vlastně nárok, chtějí jít na pojišťovnu a nemohou najít toho lékaře. Tak my jsme dotlačili pojišťovny v první polovině tohoto roku, že ty lidi evidovali. Takových lidí bylo 3350 z 11 milionů, což je super. Určitě řadali... ano, Ale to jsou ti, kteří se opravdu obrátili na zdravotní pojišťovnu. A já teďka využívám Český rozhlas a za tu možnost. Vy všichni ostatní, co fakt víte, že ne, že někde nějaký doktor je a on se vám nelíbí, ale co ho fakt jako nemáte, tak se obraťte na tu zdravotní pojišťovnu, ať udělají seznamy. A my se v každém okrese nějak si s nima sedneme, my, my, spolu sedíme každý měsíc a řekneme si, co uděláme. Když nám najednou vybouchne situace v okrese, mimo, nejsložitější situace Praha, ty lidi nechtějí k tomu zubnímu lékaři, ale problém je, ne Moravskoslezský, jak se pořád křičí, ale problém je ústecký uh, kraj, pak je to Karlovarský kraj, ale nevíme, jestli ty lidi přes den nejsou v Německu, asi jsou, a problém je Pardubický kraj a Vysočina. Jo, naopak Moravskoslezský kraj, který má takový razantní politiky, tak má úplně nejvíc preventivních prohlídek na pojišťovnu a ty pacienti jsou tam velmi Zác, velmi super. Jinak na pojišťovnu pracuje asi 91% zubních lékařů, pod 90% to padá v té Praze, a, Tam je to a... kolem 80%, to znamená pětina tak, zubařů v Praze Ale pak jsou celý kraje, kraje pak jsou celý kraje, kde kde vlastně třeba dělá zubní implantáty, tak to vůbec nedává smysl, aby byl vlastně na pojišťovnu, že jo? Ale, ale jsou kraje, kde třeba jsou dva lidi, kteří nepracují na, na zubní pojišťovnu, takže na, na zubní pojištění, takže si myslím, že ta situace je relativně dobrá. Ten ta nabídka pro český pacienty patří mezi pět nejluxusnějších v Evropské unii a jenom pět zemí má tak širokou nabídku a asi pro ty, co se narodí v Československu, je jako je zajímavý srovnání se Slovenskem, kde dneska ta situace je dramaticky horší pro ty pacienty. A e, jestli projde nový zákon s tou novou výplní amalgám, zákon 48, lomeno 97 sbírky, tak se asi zdá, že s těma výplněma to budou mít Češi nejlepší v EU. Tak to si teda jako myslím, že kdyby to takhle bylo jinde, a nevím, moje máma taky platí, kde co, všude čeká na každého specialistu 6-7 měsíců, i třeba s blbýma nemocma, tak si myslím, že ta stomatologie není ten problém. zní zase idylicky prezident Český Stomatologické komory Roman Šmucler zůstává dnešním hostem 20 mm. minut radiožurnálu. A se ještě vrátím k tomu, mm. o čem jste mluvil před chvílí, že každý devátý zubař v Česku mm. nemá smlouvu s žádnou zdravotní mm. pojišťovnou, v Praze mm. je to každý pátý. Mm. V tom není problém z vašeho pohledu? No to je právě, my jsme to chtěli. Já jsem třeba neměl tu smlouvu 25 let, jsem o ní žádal, než jsem ji dostal. A strašně moc lékařů ji v Praze nedostane z toho prostě důvodu, že jinak je ji nebudete mít v těch středních Čechách. Čili když my v Praze každému, kdo si zažádá o smlouvu, ji dáme, tak opravdu ty lidi, ty lidi v těch středních Čechách nebudou. Čili nám se daří, že každý měsíc, protože bez smlouvy se skoro dělat nedá, pokud nejste úplně výjimečně kvalitní a tak dále, tak prostě řeknou mladí lékaři, aha, tak v Praze mi to nevyšlo, mám tady málo pacientů, tak já jdu na okraji Středočeského kraje, což je typicky místo, kde ty zubní lékaři chybějí, to znamená někde na hranici Středočeského, Karlovarského kraje. A, bez, a když budete dávat smlouvy v Praze a v Brně a v Olomouci, což se roky dělo, bohužel i teď se nám děje, že třeba nevím, na Praze pět to není vyloučená lokalita, ale je tam řada starších kolegů, kteří nemůžou prodat praxi a až to skončí, tak zase 15 lidí bude pobíhat po Praze 5, tak i na té Praze 5 jako dávají smlouvy mladým lidem občas a my říkáme, ať si to převezmou ty mladí od, od, těch starších kolegů a, a, a oni říkají, to bychom se vzít celý obvod, ale v celé evropský Unii s výjimkou České republiky, prostě když chcete smlouvu, musíte si vzít ty pacienty od někoho. Jenom v Čechách je to tak, že jako řeknete... A proč to je jinak? Proč to protože je to, není? Budete, to, budete to prosazovat? No, já to prosazuji, jako, já prostě po nich šlapu, pořád je to jako lepší, ta, ta registrace, že já jsem přišel na komoru, mělo registraci 40% lidí, čili dneska je to dneska 83% občanů České republiky, haleluja. Ale, ale jako... Což, což, je teď jiná statistika, no, no, no. než o které mluvíme. Ne, ne, ale uh, já, já, ještě no. navážu na to, o čem jste mluvil, protože právě ty problémy že lidé nemohou najít zubaře, nastávají mnohdy v situaci, kdy jejich zubař odchází do důchodu, zavírá ordinaci mm. bez toho, že by měl nástupce. když jsem se díval na data stomatologické komory, které v létě publikoval zdravotnický deník, tak na konci loňského roku v Česku bylo 1818 zubních lékařů v důchodovém věku, no. tedy nad 65 let, mm. polovina z nich přes 900 zubařů a zubařek nad 70 let. Mm. Není tohle časovaná bomba? Ne, to, to jsme, to, to je ohromný vítězství, ke kterému došlo jako za mého prezidenta a to je vítězství, že bude méně. Ne, zubařů? ne, ne. Já jsem, to by krásné grafy vidět, ještě bych třeba takovými sedmi lety, to bylo tak, že těch mladých bylo hrozně málo. A e, my jsme měli strašně silný ročníky, ještě než já jsem šel na, na medicínu, tak deset let starší kolegové. A věděli jsme, že najednou odejde asi tři tisíce lidí do důchodu, vypadalo to jako úplná tragédie. Ale kombinací toho, že ty školy rozjeli víc studentů český, plus e, hodně jsem chodit ty cizinci, dneska třeba zajímavě hodně z Portugalska, z Německa, já mám teďka kolegy, kteří jdou do České republiky a tak dále, tak, e, tak se to podařilo zvládnout. A těch Takže starších... těch kteří pravděpodobně v příštích no. letech skončí, nebude chybět? No my ročně jich nabíde na, 300-350, takže, takže to je jednoduchá matematika a dneska, když je někomu 65, hlavně mě 55 a já za 10 let umřít nechci. Takže to, že, to že což, zubní ne, lékař, což, ale, neznamená, tož, že budete chtít pracovat. No to budu chtít pracovat, protože kdo nepracuje, umře. To prostě ta česká Češi mají vášeň pro důchod, už být jako v důchodu a umřít, ale, ale normálně, že v cizině ty zubní lékaři pracují do vysokého věku, než by, ne, že by hladověli a musí pracovat a ne, že by to bylo pět dní v týdnu to v omezený úvazky, jako třeba u maminek, ale prostě, když se jednou týdně neoblíknete a něco neděláte, tak stárnete. Takže proto, proto dneska máme Na, 50... na druhé straně také vám to musí dovolit zdravotní stav. ale je, máme pyset, i fyzicky máme kolegů při 70 letech, let a ty dělat jsou skvělý. A jenom se dřív čekalo, že prostě celý budou šťastný, že v 60 půl do důchodu, no, nebudou. Ještě jedna věc mm -hmm. z hlediska té dostupnosti. I když člověk najde zubaře, který má smlouvu se zdravotní pojišťovnou, tak to zdaleka neznamená, že třeba za plombu nebude doplácet. Ostatně nedávno to prokázal Test Mladé fronty dnes ten ukázal, hmm. že některé kliniky vůbec nenabízejí plně hrazené amalgámové plomby. Znamená to, že když tam člověk přijde hmm. se zubním kazem, tak zkrátka bude muset zaplatit tu lepší výplň. Máte přehled, jak častá tohle je praxe v Česku? Ale my, Když jsou zákony, tak to vždycky jako řešíme jako komora. Řešíme to nesmírně brutálně. A ty případy jsou tak jako na prstech dvou, na prstech dvou rukou za rok. Jo, čili, čili, prakticky nejsou. Jo, který to dělám, jsou ty, o kterých vy se dozvíte? No, my jsme, my jsme, my jsme policie a soud, čili my můžeme, jako, my můžeme soudit jenom ty lidi, kde ten, kde ten pacient to řekne a nemůže to být jedna paní povídala, musí to být jako realita, ale tím, že jako to se dá snadno prokázat, že tam někdo jde. A e, já si myslím, že by pojišťovny, když to někdo dělá jako systematicky, tak by mu měli vzít tu smlouvu. Tady prostě začne pořádek, až se to bude vládnout. To, zná, nikdo to znamená doporučení pravidla. pacientovi, který se setká s tímhle přístupem, stěžovat si vám a na pojišťovnu. Ano, ano mojím úkolem není sehnat zubního lékaře do horní dolní, to dělá kolega Kabátek ve VZP, ale mým úkolem je trestat nešvary a dodržovat kvalitu. Co za tohle zubaři hrozí? No taky trest smrti, to znamená. Taky, tak taky to za tyhle ty věci, ne. no ne, tak jako stomatologicky to zná vyloučení z komory a to je konec. Jo? Čili, čili a, a, už a... jste někoho za to vyloučili? No, my vylučujeme. Já jsem, já jsem od té doby, co jsem přišel právě na tu komoru, tak se jako vylučuje podstatně rychlý. I za tohle? No, to, je, to jsou jako ty případy, jsou různě srovnatelné, ale tohle to třeba může skončit třeba i jako konce policie, stíhání, to jako trestná činnost, ale to je pro právníky. Čili my, my, ta komora je tady o to, aby byl pořádek, protože je to složitá věc, tak to neuhlídají ani úřady, ani ministerstvo a musíme to hlídat my a, a to je důležité, aby si lidi uvědomili, že ta kvalita v té péči je přece úplně jedno, když máte rakovinu, jestli jedete 10 nebo 100 kilometrů, podstatně, aby vás vyléčili. Hecky říká medicum, špatný zubní lékař zničí zuby rychleji než jakýkoliv kas, čili prostě lidi, kteří to dělají špatně, jsou nebezpeční a prostě zjistěte si, kde je kvalitní. A prostě to, že bych čekal, že mi pojišťovna dá někoho, ke komu nikdo nechce, a tak jak ty starostové říkají, dejte sem toho nejhoršího, co to je. To <laughs> je prostě, jak když řeknete, aby jsme ty lidi zabíjeli. A to má být přece úplně obráceně, že ta pojišťovna řekne, kde je nejlepší a ty lidi a řeknou, Hle, tam potřebuji předělat korunku, počkám klidně dva roka. Roky, ale chci to udělat dobře a ne, že jako zaplatím peníze a vyplivnu korunku za půl roku. Ještě jedna věc mm -hmm. k té dostupnosti. V květnu po velkých debatách parlament schválil novelu, proti které vy jste ostře protestovali. Mm -hmm. Ta novela umožňuje zubním lékařům ze zemí mimo Evropskou unii, aby mohli pracovat v Česku pod dohledem jiného stomatologa. Funguje to? Existuje alespoň jeden takovýto zubař v Česku? Podle zpráv se za zdravotnictví neexistuje. Takže já samozřejmě nevím, že to mají v gestci kraje, ale mělo by to projít informací přes ministerstvo a zatím žádný není, protože to byl takový spatlaný zákon na koleně, který udělali jako senátoři. My jsme jim říkali, ať to aspoň dej na ministerstvo zdravotnictví, který řeklo, že to je nezákonný celý. A, ale prostě to prošlo a bylo to teda smutný, ale ta podstata té věci je, že ten zákon říká, že oni tady mohou být jako stážisté. To znamená, náš zubní lékař musí koukat na toho člověka, jak pracuje. Čili abyste to mohli uplatnit, musíte mít jako toho zubního lékaře. Samozřejmě, že byli v některých krajích na sebe mrkali, tak jak to chodí a často v tom jdou politici, že řeknou nějaký naší kolegyně, který je 85, že bude říkat, že na to kouká. Jenomže těm došlo, že tady končí legrace. Zatímco se teďka to bylo, že něco jako garantovali a někdo měl papíry, tak a bylo to taková otázka složitě právní, tak tady se říká, že má u toho sedět a podepsat tu kartu. Že on se jako nikomu v 85 letech nechce třeba jít do vězení za to, že někdo někoho zabije a tu kartu musí jako podepsat ten náš doktor. To nepodepisuje. To, že, čili řešení pro nějaký regiony to samozřejmě nebylo. Je to řešení pro nějakou velkou praxi v Praze nebo v Brně, kde si dokáže představit, že jeden zubní lékař tam bylo možný koukat na několik, čili že chodí, jako já, když učím mediky mezi třema lidma, ale já bych poprosil, aby český vysoký školy se do nich poslali peníze. Se stomatologům sebrali peníze na výuku, že to je jako neperspektivní obor, kde má nadbytek lidí z ministerstva školství. A dejte tam stejně peníze jako za všeobecní lékaře, prosím. A berte naše šikovné děti, že si platí rodiče 400 tisíc ročně za studium v angličtině na českých vysokých školách, protože se omezil počet přijímání až na polovičku. Čím jste ne, teď odbočil podležení. odbočil k něčemu Ne, ne a k jinému, předpokládám, no. k agendě, které se budete věnovat no. dál jako prezident no, České stomatologické komory. Roman Šmúcar zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. žurnálu. No. Zvláštní kapitolou je dětská zubní hmm. péče. Kolik dětí pravidelně u nás chodí na preventivní zubní prohlídky? My to nevíme, to je, to je, to je smutný. My, my víme, kolik je jich vykázaných na tu pojišťovnu, nevíme bohužel ty kešové, takže my teďka hrozně tlačíme, aby ona je povinnost jakoby těch kešových doktorů se registrovat. Oni by to dokonce dělali, ty pacienty by někam posílali. Ale pojišťovny smějí registrovat jenom ty, s mají smlouvu. Je to takový hlava 22. Ale teď se změní zákon. Česká stomatologická komora přímo napsala ty paragrafy a bude možný registrovat i ty nesmluvní, aby mohli i snadno řešit ty pohotovostní služby. To se nějak řešilo. A tím budeme vědět, jak je to s těma dětma u těch dětí uh, půjdeme do budoucna do nějakých těch moderních věcí. Já s tady mluvil jak kolega z Švendike, to je profesor z Michova, který teďka tady přednášel, spolupracujeme, jak třeba v Braniborsku s pomocí mobilních telefonů, jako kontrolují děti a dělají screening dentální hygienistky na školách, aby fakt 100%, dětí, 100 dětí chytli, když to dítě je původně z Afganistánu od afgánských rodičů a neumí nic, tak to dítě aspoň v té škole chytíme, jinak ty rodiče nikam s ním nepůjdou v tom Braniborsku. Takže Pardon, jste... Na to jsem se právě chtěl zeptat. Předpokládám, že no. oba pamatujeme, když jsme my Michal... Chodili do školy, hmm. jak se přímo se školou chodilo povinně na zubní prohlídky. Bylo by něco takového dobré. My máme teďka, jako, abych, jako překvapivě pro lidi, ohromné množství škol chodí na ty prohlídky, protože pro spoustu zubních lékařů ty děti i na pojišťovnu jsou výborný biznis a přímo se nabízejí těm školám. Takže já, kde mám svoje děti, tak neustále tam nějaký zubní lékař nabízí, že by udělal prohlídku zdarma darmatý třídě. Ale, ale ten systematický vývoj není. Prohlídky by se daly dělat, ale hloupý je, že musíme vymyslet financování, protože já bych si hrozně nepřál jako rodič, aby mi tam to dítě někdo odsanoval, aby mu rozvrtal zuby. Jo? Čili, čili tohle to už prostě není možný bez těch rodičů. A pak je ještě jedna věc. E, strašně se zlepšila péče o děti, ale i ty rodiče se zlepšují, když přijdou dohromady. Protože je fakt důležitý s tatínkem a s maminkou říct, co a jak. To, že dřív jako to řekli jenom v té škole, paní učitelce, to není ideální. Ale souhlasím, že třeba ve vyloučených lokalitách, právě jak to udělal Švendike, že aby jsme poslali třeba nějaký skenery, dálkově ty lidi honili, jestli někdo třeba v zemích podobných jako po systém, jako třeba Británie, ale Rakousko, když třeba někdo s tím dítětem nechodí roky na to prohlídku, tak jsou třeba sankce, že jim se berou dávky, přijde tam policista, to dítě prostě není možné nechat jako zanedbat, protože ty rodiče nemají zájem a pak říkají, já jsem nesehnal zubního lékaře. Jo, to určitě. <laughs> Vy jste po tom sobotním znovu zvolení do čela stomatologické komory mluvil třeba o tom, že se budete snažit usnadnit stomatologické zákroky u dětí v narkóze. Jak je tohle čas, to časté? Ne, je to, je můj, oblíbený topic. Mně se podařil jsem kdysi, s takových schodů okolností, první moje vedoucí funkce byla vedoucí dětského oddělení na stomatologické klinice v Praze a strašně jsem se natchnul, jako první jsem tady začal jako sedat, se, se tomu říká, nemůžu říct název toho léku, po kterým to dítě si nepamatuje to ošetření. jako, jako robot otvírá pusu a, pak odejde a vlastně neví, že bylo zubního lékaře. Takže, takže, to jsem jako dělal plus rajský plyn a bohužel tyhle ty výkony, než jsem přišel na komoru, nebyly hrazené ze zdravotního pojištění a ty rodiče to museli platit. A jediný, co bylo placené, je, je ošetření v celkový anestézi za hospitalizace. Takže jako dítě s vytrženým zubem máte třeba jako dva dny v nemocnici, což to je strašný sumy a ty rodiče na to čekají třeba v Praze rok. Takže mě se nejdřív podařilo prosadit ten rajský plyn a ten lék, o který nemůžu říct u pedostomatologů, co se, co se starají o děti. Teď se nám podařilo, že po určitým školení to může dělat každý zubní lékař, haleluja, čili 100% ordinací. A teď bych chtěl, máme komisi a pojišťovny do toho chtějí jít, protože cítí, že to je problém, že bychom dělali takzvanou jednodenní stomatologii. To je, že ty děti, které fakt nepomůžou ani s tím lékem, o kterém jsem mluvil, tak je potřebujeme uspat do nějaké takové lehčí formy narkózy, a, ale ten den můžou jít domů, nemusí být kvůli tomu v nemocnici a e, jsou přetížené státní kliniky a soukromí zařízení, třeba já moje, nebo říkat jaký, ale já bych třeba s radostí ty děti ošetřoval, třeba že jim vytáhnu zuby v narkoze, mě to nedělá problém jako stomatochirurgovi, jenom zatím to pojišťovna neumí uhradit a když maminky čekají na vytržení zubů u dítěte tři měsíce v Praze, uprostřed Evropy, tak je to ostuda. Takže já doufám, že tohle bude poslední věc u těch dětí, jak nám se třeba podařilo, že cena dětský výplně stoupla pětkrát za tu dobu, co jsem na komoře, od příštího roku to bude pětinásobek, za vytržení zubů asi trojná Osobek, čili ta dětská péče se dramaticky stává populární. A stává se, se výhodná pro zubaře? No já jsem přišel rozubili. na komoru, tak, tak jak, jak to bylo takový nelidský, ten náš systém té medicíny. Tak za ty děti bylo mín, že jako na nich nezáleží, že nechodí do fabrik. Takže jako když jste udělal zákrok u dítě, tak jste měl mín. Dětský zub, jo. Což už se teď změnilo. A teď je to, teď je to malinko víc, ale třeba v Rakousku máme rakouský systém, je za každý výkon u dítěte dvojnásobek a to si myslím, s k té komunikaci s dítětem, že by to mělo být taky. Takže blížíme se k Vídni, ale ještě tam nejsme. A v tom, o čem jste nebo, mluvil po svém znovu zvolení do čela stomatologické komory, mě zaujalo i využívání moderních technologií. Vy jste říkal, hmm. že už brzy bude možné, aby si lidé rozpoznali kaz v mobilu. Není tohle to sci-fi, to opravdu si vyfotím mobilem zuby a zjistím, jestli nemám zubníka? dneska už v Čechách se to dělá běžně, že třeba, jestli vám běží dobře ortodontická léčba, si sami zjišťujete mobilem, že se to porovnává umělou inteligencí s tím plánem léčby. Podobnou věc já využívám třeba na parodontologii, že si lidi sami zjišťují, jestli vlastně ta parodontoza, jestli nepotřebují běžet k lékaři, ano nebo ne. Samozřejmě všichni už si dneska posíláme, pacienti nechodí s každou hloupostí, ale ráno mám spoustu mailů a ta teledentistry funguje a jsou zákony na teledentistry, jak mají fungovat a člověk zodpovědný ve světové zdravotnické organizace za to jsem já. A všechny ty zákony zákony jsem psal, tak až to přijde do Čech, kdo říká, který byl bez toho vymyslel v Bruselu, tak to jsem já. Takže já jsem zodpovědný za tyhle ty hračky, já to mám rád. A věc, kterou děláme s profesorem Švendikem, což je hlavní vědec Světové stomatologické organizace, můj přítel, tak my jsme rádi dělali taková koncovka k tomu mobilu, stačí se to do pusy a dentální hygienistka jde, ale ono je to třeba pro domovy a ty třeba lidi na LDNC a dostat toho člověka do zubní ordinace je těžký, tak aby se někdo podíval dálkově a to třeba platí zdravotní pojišťovny ve Spojených státech už 15 let. Jo? <tějí> tak, to je, tak, to je, to ta civilizační spoždění, který máme třeba za, za, někde severní Dakotou, kde to jinak nejde, protože aby byl zubní lékař severní Dakotě každých pět kilometrů, to nejde. Vy jste v téhle souvislosti <kým> mluvil o tom, že trendem v příštích letech budou větší a lépe vybavené ordinace, do kterých <kým> budou muset pacienti dojíždět. Jak si představujete tu síť zubních ordinací? Jak vzdálené dojíždění z vašeho pohledu by mělo být standardem? No bude to to, to strašlivé dojíždění, který ty lidi dělají, když je akce na nákup, to zná to, co jezdí těch Kilometrů do toho supermarketu z té vesnice. A ten to znamená v každém okresním městě nebo ne, každé, v každé ne. obci s rozšířenou působností? Kakový, to bude... Každý, no samozřejmě. M dneska jsme v zásadě, v zásadě ten zubní lékař se uživí e, v městě, který má. 5 až 10 tisíc obyvatel, jak to má pod 5 tisíc obyvatel, tak to nejde, že ty, ty lidi tam přes den nejsou. A, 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 tam jako jsme v různých malých místech a samozřejmě čím dál tím víc to bude, že spousta kolegů bude na hodně malých místech, jako je to třeba v Německu, že se dobře parkuje mimo centrum města, dá se tam jako zařídit hezká praxe a spousta kolegů je ráda. Máme překvapivě hodně kolegů různě v těch pohraničích, protože jsou tam prostě hezký místa a ty lidi tam jako hezky žijou, ne každý chce žít v centru velkého města. Jo. Ale, ale generálně směřujeme k velkým praxím, které budou otevřený 12-14 hodin denně, takže nebudou muset být vůbec pohotovosti. A jenom je ta legrace v České republice, že zatímco jsou ohromné granty do všeobecné medicíny, aby praktici se takhle spojili a opustili ty vesnice, tak nám říkají, že to bude problémy za zubařem. Ale za vás budu muset přerušit, děku, protože se blíží to. další zpráva. Prezident <háhá> no. České stomatologické komory Roman Muster byl hostem 20 minut rady v žurnálu. Díky za rozhovor. Na Moc děkuji v Českému rozhlasu za, za, informace. Děkuji. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.